Já udělám vyfuč strýček. Kolik mi je, ty vole, 12? Pamatuješ si, co byl tvůj první donate goal? A už jsi vybral na zbraň, co zničí všechny youtubery. Pamatuju si zbraň na zničení youtuberů. Vláková speciální doba, hele. Challenger must be. No a Challenger ne. Já myslím, že reálně zvládneme asi v klidu, když se budeme snažit ten master a tím končím. Já se nedostanu, to vím určitě. Na to nemám ručičky. Na vestu určitě ne. Jo, počkejte, velkou snamidu. You kidding? OK. Hele, hned jsem zpátky. Já si dojdu pro pivo, hned jsem tu. Že tak ho někdo dodžnul, OK. No nic, mám disco sonu. To jsi byl proti mě, Dreedy? To byla disco sona? Duo? Ha, to záleží na tom, jestli se mě snažíš snipnout, protože pokud se mě snažíš snipnout, tak duo to nemůžeš, víš? S Dreedy máme úspěšný win rate 20% společně. Tak s toho můžeme udělat 15, pojď, Dominik. Cashby 20? Vyhráli jsme spolu vůbec něco někdy, Dreedy? To je pravda, já vůbec nevím, jestli jsme společně něco vyhráli, jako. A myslím, že jsme spolu vždycky prohráli všechno. Voice, já myslím, že jsme na Voiceu. Hej, čuli brku, slyšíš? Jo, čau. Nazdár, nazdár, šéfe. Tak co, vyhráli jsme spolu někdy, nebo ne? Podle mě ne. Možná jednu. Jo, možná jednu. Ale tak koukal jsem, že jsi měl promo do masterů, ne? Já jsem měl to, no. Já, to je jedno. Já jsem master měl už třikrát, že jo. Já vždycky jsem hitnul master 50 bodů a pak jsem zase sletěl zpátky. Ne, pravda je taková, že už jsem přišel na to, že nikdo nechce hrát top lane a už neudělám tu chybu, že si dám secondary top, prostě. A na tom topu mám fakt třeba 20% win rate. A když to chytneš prostě 5 her v řadě, tak to bolí to elo. To plně nikomu nedoporučuju. Hraješ vůbec ligu? Hraješ, ne? Nebo nehraješ? Já jsem joinul NLC, jestli víš, co to je, tu severskou novou. Jo, za koho tam hraješ? Baráž. Jedna z těch slabších organizací tam. Teď jsme prohráli první zápas proti Fnatic Rising, no, minulý týden. Nebo, nevím, to to bylo už jen. Skrimy šly dobře, ale Fnatic jsou moc? Ne, skrimy šly špatně a Fnatic ještě hůř. Ne, my jsme si napikovali tak full scaling a málo jsme to ještě otočili a pak jsme to vyničili. A tak byl to ten nejsilnější tým, tak doufejme aspoň playoffs. A hrajete Marksmany nebo hrajete bez Marksmanů? Hrajeme Marksmany, no. Koukal jsem LEC dneska, že tam nebyl moc reckless na Sorace, že? No, jak moc dobrý je mít po 40 minutách Akali se skóre 33-34? No to je tragédie. Nemáš 40 kilů, to je špatný. Jak se mě na to vůbec můžeš zeptat? Se na to podívej. Podíváš se 33 kilů a 3 smrti? Ve hře? A zeptáš se mě, jestli je to dobrý? Se na to podíváš a musíš znát odpověď. Nevíš, že je to špatný? Není 40, je to špatný. Já mám chuť do toho vzít zase tu idolku, jako do toho Kesarina. No, nebo nějaký zedík, co? Zedík by taky slušel tomu, viď? No, ale Darius tomu nesluší už tolik zase. Proč banuješ Lulu? Protože je giganticky otravná a podle mě je nesmírně silná teďka. Jak chci za začátku co nejvíc zapušovat? Abych si to mohl jít zavardit a nedostat žádný silný early gank. Parádička. Jsem hodil špatně kombo, ale to nemá. Damage máme dost. Easy. Fucking hell, čo chybalo iba milimetre. Kurva, ale mám spocenou prdel. Ne, kajne. Kajne nám běhá ve zdech, pozor. Zkusíme ho ještě jednou zřezat, než bude silnější. A potom už se budu soustředit spíš na ostatní linky, a se hádám. Já ti to jdu vyžrat. Ne. OK, tak nic. Se zvrtlo. Dobrý, kartu zachránil. Chtěl jsem to nechat Kartusovi. Fuh. Jsem dement, jsem se tam nechal odchytit, jsem musel dát ultimátku, abych vůbec přežil tady tohleto. Hele, zatím téhle talety teda respektive... Dobrý je, že když nastakuje ten armor, tak máme dvě APčka aspoň. Že mu to bude hovno. Ej, oni nemůžou stakovat armor, my nemáme tolik AD damage. Je to. No, krásně.
Oh, fuck! To málem ještě dopadlo špatně, ale dobrý kartáč to má. Ty jsi mi k tomu i otevřela pivo. Jsi normálně dokonalá žena. Já se jenom tak... já se jenom tak náhodou zmíním, že mám hlad a přistaneme na stole prostě v jednu ráno, vole, večeře a pivo. Tak cheers, pánové. Sice je to asi k večeři, ale to nevadí. Dělej, že dostáváš drýdy, já už běžím. Dostávám hodně, no. Já jsem idiot. Jo, já jsem šel farmit med, že jo? A protože jsem pil pivo, tak jsem neměl čas ti pomoct. Uvořím, kurva! Ahoj, vítej aspoň se tak. Vrtaním, klub je kouk na pivo. Ventricles, díky moc za Twitch Prime. Moc krát, díky, šéfe. Kurva. Ten Kartus. Víš, co je nejhorší? Že oni na tom botu ani neumírali, ale prostě najednou hraješ proti soupeři, který má třeba 11 kilů, protože jednou za půl hočky zmáčkne účko. No mečovat Daria, zřežu ho. Tak tam máš docela party, ne? No já už nebudu testovat, asi. Ale jsi docela mrtvej, ne? Tak já se snažím, ať to zůstane na těch 10% ten vidry. Tak chápu, kam ti míříš, tak mi pošli ten PayPal. Jak ses dostal ke komentování? Hej kamaráde, to je docela dlouhá historka, kterou už jsem tady říkal několikrát. Ale ve zkratce, jsem byl jeden z mála lidí, kteří hráli na vyšší úrovni v Československu. Tehdy. A měl jsem počítač na to, abych mohl streamovat. A víceméně šlo jenom o to, že jsem byl požádán ESUBou, abych... Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Seš divný. ...bych odvysílal na svém účtě to, jak Pája Mikešu s ESUBou hrajou Copenhagen Games, což byla zahraniční lanka, dost velká, o docela dost peněz. Dneska už nad tím mávnete rukou, protože Češi už vyhráli větší částky, ale tehdy prostě vyhráli, já nevím, kucí prostě asi 150-200 tisíc korun, tak nějak. Což bylo dost, myslím, že to bylo tak nějak. A já jsem měl jenom, jak kdyby vysílat, to jak ostatní hrajou. No a začal jsem prostě k tomu mluvit a tím vlastně vzniklo moje komentování omylem. Tak trochu. Já udělám vyfuč strýček. Bum. Kolik mi je, ty vole, 12? Také se toho X-Drinku se nebála, ty vole, moc. Moc nevezmeme, anyway. Už ale jo, jiné by to vezmeme, ne? Ty čo, vole, on mě trefí! Pojď, dostaneš damage taky. Na. Dík. Ne, já nechci hodat! Dobrý, easy, já mám žanu. Kdybyste netušili, kdo jsem, tak jsem debil. To nevadí, můžeme jenom grupnout, když takhle Kartus se najde. Dva trolim! Kartus a ještě jeden nejmenovaný champion. Já trolim. Já jsem měl celou dobu kvéčko, že jo, to bylo jenom e-basic tohle, co jsem mu dal, ten damage. V celé místnosti mám spoustu nesmyslných, bezcenných věcí. Mám tady gigantický další. Kočičí škrabadlo, mám tady, vole, milion krabic, ve kterých ty kočky leží, mám tady proutěný košíky a pak mám jedno místo na poličce, kde mám vystavený nebo položený všechny hodinky. Kam si, vole, lehne? Kam si lehne? Co myslíš? Ty malá píč. Počkej, já zase budu, vole... Jsme pozdě celkem. Počkej, já jdu dělat... Chtěl, jak to vezmu. Já jdu dělat křováka. Pod dubem. Za dubem. Někdo půjde, ty vole. Počkej, on nikdo nejde. Nikdo nepřijde. No. Kurva!
Dobrý, nevadí. Kdybych zůstal v tom druhém keři, vole, s tou kontrolkou, jak tam nejspíš se beru tak triple kill. Počkej, my prohráváme, ale kámo, reálně. Pokud nezabiješ tři lidi sám, tak jsme v ajzlu. What? Ty pičo. My prohráváme, kurva. Já furt podvědomě fokusuju tu Kaizu, ale neměl bych. No. Ale kde se na to půjde, jsme mohli něco prostě. Go, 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 go. Já jsem nic netrefil, okay. Heč. To je no, fight, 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 fight. Nemůže, to bychom ten fight museli vyhrát, šéfe. No, ano, taky se tam nebylo. Pocit, že vyhráváme, jako? Tak se přibližujeme, že jo? Aspoň jsme jednoho zabili teď. To je pravda. No, jako já jsem zvědavý, co teď budeme dělat s tím Kesserinem teda, ty vole. Kurva, nás vyjebal všechny ten brand, ty vole. Jsme prohráli na Brenda nakonec. Jsme prohráli na Brenda, na supporta. Ale Kasadě nemrtvý, no. Nevadí, GG. No jako nevadí, no, ale jsme mohli vyhrát konečně. No, to by bylo milé. Pamatuju si, jak si v 11. minutě říkal, to je over. Jako tohle je asi over už, no. Zatím jsem myslel, že už to nemůžeme vyhrát, jo.